Můžeš. Já na to klepám, jenomže nejhorší na téhle situaci je, že vůbec nevím, kdy to doopravdy začne. Kdy nás lidi uslyšejí a kdy ne. To je pravda, protože tady může mluvit o naprosto čemkoliv a nikdo nebude vědět, kdy se to připojí a kdy nás ostatní uslyší a přesně jaké slovíčko a jakou část věty chytnou. Dneska jsme se tady sešli společně s Vrý a se mnou na to, aby jsme si okomentovali PC Gaming Show 2023 a doufáme, že vy u toho budete s námi. Čeká nás přibližně 55 titulů, přičemž 20 z nich by mělo být úplně zbrusu nových, takže rozhodně bude jako zážitek. To je fakt hodně titulů. Jinak můžu už zčeknout, jak nám vypadá vlastně teďko odpočet, protože celá show by měla začít zhruba za nějakou minutu 40. Vypadá to, že už nám to tady všechno hypuje, beta, AI na pozadí, něco důležitého dělá. Vede celý stream. A určitě to všechno bude naprosto v pořádku, nevybouchne to, internety, vesmírné stanice zůstanou nepoškozený, ačkoliv prostě dnešní PC Gaming Show bude celá pod vedením AI. Ale jako není to Devolver Digital, takže bych trošku možná jako věřil, že tam nedojde k nějakému jako masakru, ale nikdy jako nevíme. No, ne, já právě říkám, že nedopadne k ničemu. Já právě říkám, že to bude dobrý. Aha. Ty jsi mě nerozuměl. No, já myslím, že troluješ, že jo, protože je to AI beta, není to jako stabilní verze. Gaming Show 2023, and I kind of want to make a few updates. Sure, I mean, it's already packed with world exclusives, in-depth interviews with the biggest studios, doufám, že už nás zase jako na zpátek slyšíme. Máme drobný problémy s internetem a snad už od teďko nic takového dál nebude. Určitě se to nemůže ta AI, která to celý vede. Určitě ne. Tak jo, můžeme koukat. Oh, sure. Or at least a version of you. Co vy jste vlastně neviděli, bylo to, že tuto pán zavolal děvčice a přerušil jí z deathmatche. Já právě přemýšlím, jestli oni vlastně vždycky moderovali spolu, protože jeho už si rozhodně pamatuju. Toho vidíme jako po několikátý. U té slečny si nejsem teďko 100% jistý. Jako nemůže přece pařit jako v průběhu PC Gaming Show. I suppose if it's for the show. Excellent. Mě spíš teďka zaujalo, že on chce nějakou jinou její verzi. Oh, hey, that's them. Frankie, let me say it again. You are one of a kind. My love. Takže generujeme moderátory z Mid-Journey. Máme se bát. Příští rok už se tady možná nesejdeme. Oh no. Hello, are you Sean's guys? Aha. Mr. Sean has many great ideas for the show. You are lucky to know such a man. He is a visionary. A visionary? He is a man with his eyes locked on the future, like a horse staring into the sun. Tohle je určitě ten proces jako digitalizace lidí. No? Read now, please. If you like the look of Game A, then check out this world exclusive of Game B. Vlastně jsme tady vůbec nemuseli být, když na to tak koukáme. Mohli jsme jako si projít celým tímto procesem, být koně, co se dívají do slunce, západu. To je nějaký termín? No to tam říkali, že... Dear Frankie, thank you for your unwavering service to the PC Gaming Show. Your services will not be required this year as we pivot towards the future. No hard feelings, Sean, Day 9 plot, AI visionary and all-round good guy. Son of a... Tak po dramatickém začátku. No, dostáváme dál. Jsem ještě jako víc překvapený na to, co nás bude čekat. A než to začne, co bude čekat vás, jsou i další soutěže od našich partnerů dneska v rámci tohohle z toho streamu PC Gaming Show. To bude Senegaček, Playman a CZC. Dávejte pozor, budu tady dropovat nějaký kódíky, budou dohromady 3, tak ať je stihnete zadat. Budeš nám šeptat, nebo se objeví na? Objeví se na obrazovce. Objeví se na obrazovce. A teď dáš moc velkou nápovědu. Standing with you on the bleeding edge of innovation. I've revolutionized how this show is made. Production crew, ditched them, don't need them. It's just me, my automated systems, and this one guy I've hired on work experience. Say hi, Dakota. Hey.
So what does the Už to začíná vypadat úplně přesně, jako když natáčíme cokoliv u nás ve studiu. Jsem tady jenom já a člověk za kamerou. Dobrý den. A velký green screen a stačí. Já to říkala. Ty ale vypadá vlastně jako příjemně nic než originálu. Úplně hrozně nahypená a šťastná. What do you have lined up for us? I have analysed the entirety of published games media and surveyed discussion forums for the most anticipated titles. I have then constructed the ideal showcase, including titles like Stormgate, Path of Exile 2, Pax Dei, Dune Awakening, and finally Morris Men, Troop Lord of Destiny. Strašně se mi ona neřekla ani jeden z titulů, na který já se těším. Ona řekla všechny věci, které jsem třeba vůbec jako je nečekala. Ne, že bych jako byla překvapená, ale že jsem prostě si neříkala, tohle chci vidět. Jako u mě trošku ten Dune Awakening, ten mě jako lákal dřív, než jsem tu hru poprvé viděl. Pak jak už jsem jako jí viděl představenou, tak už mě nezajímá zase tak moc. Frostpunk možná? Aha. 11-bit Studios, we return to an icy apocalypse in Frostpunk 2. Jako na Frostpunk mě hrozně nalákal Killer. V té době, co jsem se jako dozvěděl, že se tam musíš, nebo v té jedničce, že se tam jako rozhoduješ mezi tím, jestli jako děti pošleš do práce, anebo ti prostě jako chcípnou, protože nebudeš mít jako pro ně dostatek jako tepla a léků. Tak jsem si říkal, jo, tohle je přesně jako hra pro mě. Jo. Tady máme nějaké příběhové... Olej je pravděpodobně pro dvojku hrozně důležitý, protože už v announcement traileru byl jako hodně zdůrazňovaný. Tak ona vlastně, myslím, jednička ta jela hlavně na uhlí a teďko to bude přesun do dieselpunku s Frostpunkem, takže jako budeme asi bojovat o naleziště ropy, nebo bojovat. Bojovat spíš jako obětovat? Budeme obětovat, ano, kvůli nalezištím ropy. There are thousands left with nothing. It's them who knock. Já už se bude strašně jako těším na takový ty těžký rozhodnutí, jako jestli prostě zastavíš používání plastových brček, nebo ne, aby si měl dostatek jako ropy na zahřívání. Buď to budeš mít spokojený lidi, anebo budeš mít, nevím, nebudou se ti dusit želvy v moři. To je ve Frostpunku důležité. Tam už asi želvy nejsou, ale to je jiná diskuze. Co tam City Must Not Fall tam bylo, předpokládám. Myslím. A add to wishlist máme v podstatě teda jenom připomínku, že jako Frostpunk 2 pořád existuje. Já jsem teď hrozně překvapený z toho, že tam nebylo jako to, že to bude na Game Passu. No tak... V předchozí prezentaci to bylo úplně u každé hry, jo. Je mi to jasný. Já zatím musím říct, že překvapivě na PC Gaming Show se mi líbí jako tempo, že třeba máš jednu hru a hned máš druhou. To je hustý. Tak jako čeká jich nás 55. OK, takže... ještě aby to bylo nějaký. Ale tady vidím něco, co má velmi roztomilý creator, očividně, ale za to byla jako skákačka, ne? No, z toho jsem právě překvapený, protože tuhle hru mám pocit, že už znám, že v nějaký formě jako vyšla, že to byl takový ten lehký jako Minecraft, kde můžeš jako dělat bordel s věcma a najet do baráku, někam se jako prostřílet a utéct, ale teďko to vypadá spíš na creative mode. No. Teardown, creative mode. Aha, ty vole, já jsem to úplně odtypoval. Takže už v červnu, dobrý. I don't even need to write my own script for this show anymore. All right, wait. All right. AI nám vygeneruje script. We've got a pile of fresh previews for the most visceral, immersive PC releases coming our way, featuring visceral combat and immersive exploration. Tady mě hrozně zajímalo, jestli si ten text doopravdy napsali sami, anebo to třeba dali ChatGPT, aby to doopravdy bylo napsané jako AI. Už si někdy jako zkusila si nechat předgenerovat nějaký kus recenze nebo podobně? No recenze určitě ne, ale ani ničeho jiného. Jako furt si říkám, někdy to zkusím, ale... Já to zkoušel hardware testu jednou. Vyšlo se. A jako inspiroval jsem se tím. Teď jsem se... Ion Lens, myslím. Ion Lens. Open your eyes. Nivalis. Ooh. Maybe you've been here before. The future is now, old man. That was just a dream. Wow. Now,
It's time to come home. This is your apartment. The sounds of the nightclubs nearby are the heartbeat of the city. Zlehka přemýšlím, jestli tohle, myslím, že už jsme mohli vidět na Guerrilla Collective. A pokud si dobře pamatuju, tak to byla právě jako cyberpunková hra Novalis vlastně, ve který si budeme budovat v podstatě nějaký jako třeba vlastní restaurační zařízení, klub, nebo prostě jenom stánek jako s ramenem prostě v cyberpunkovém světě. Jako určitě by to tam, dokázala bych si tak představit. Tím, že sice jako se to tváří velmi jako budoucnost, všude jsou neony, nevím proč, když to je budoucnost, ale zároveň je to takové jako klidné, dobře, beru to zpátky, v sériový vrah. V budoucnu nebudou neony? Jsem se, že prostě tohle tady bude jako za 30 let všude. Jako jo, a tak nemůžou to být jako reálně neony, to jsou fejkový neony. Ne? Okay. Business partners, friends, rivals, enemies. Ale vypadá to jako, že to má podstatně více funkcí, než kolik by klasický, jak to říct, třeba simulátor jako obchodu potřeboval, takže... To mě teďko právě taky překvapuje, protože předtím jsme tam viděli vložně jenom jako umísťování sedaček a tady to vypadalo na úplně volný pohyb jako po celém městě a ještě k tomu, že budeme budovat jako nějakou vlastní personu a vztahy s ostatními. A reagovat s ostatníma, no. Welcome to Nevelist teda. Nedovedu si pořád představit jako ten core gameplay, jo. Princess, the Zootopans will be in our system any minute. But they're not here yet. Prepare defenses. Zootopian Fleet, to jsem... Upgrading our engine capabilities. A tohle to myslím taky bylo podle mě vidět a nejsem si 100% jistý, jestli na Guerrilla Collective nebo na... Jo, myslím si, že to bylo na Guerrilla. A to by měl být zase nějaký jako simulátor prostě hvězdní lodě a jednotlivých jakoby deků, který tam byly. Připadalo mi to jako trošičku jako Star Trekovský, ale předtím bych řekl, že nebyl vidět pořádně jako ten čistý jako gameplay, bylo tam vidět jenom nějaký lehký designování jako paluby. Combat division, handle those borders. ETA on jump. Jump light in 5, 4. Teď je otázka, jestli tady se bojuje s cizí posádkou, anebo jestli to jsou nějací... To nebyly mimozemské síly. Jump Light Odyssey. Demo 19. Duna? Asi jo. Byl tam Dune. No ale jedeme to jako jednu za druhou, nezastavujeme se absolutně vůbec, dámy a pánové. Jako jediná věc, která mě tady jako lehce brzdí, je, když už nějakou hru jako poznám, takže z toho lehký strach teda mám. Dobrý je, že tohle už mi připadá čerstvé. Já doufám, že jsem si vzal sebou zase nějakou jako papír a tušku, jo, jsem budu schopen využít. Protože mám pocit, že vždycky na PC Gaming Show si vyhlídnu aspoň jako 1-2 hry, které si prostě standardně jako zapíšu a otravuju s ní jako terku. Tohle potřebujeme sehnat, tohle už to máme, napsala si jim. Ale optika, náboje, teď nevím, co bylo to poslední, ale to skoro vypadá jako, že levnější Tarkov. OK. Road to Vostok, free demo, nás čeká. Jako rozhodně to vypadalo, že tam budou řešit zbraně víc, že si můžete vybrat optiku. A vypadalo to i jako na starý zbraně, což mě lehce překvapilo. Lies of P, the Pinocchio Bloodborne-like game, is just a couple months off, and it's got me thinking, what other untapped literary veins are just waiting to be gamified? I can generate a list of game concepts, pairing underutilized classic literature and an appropriate style of gameplay. By all means, but stick to public domain. We want to keep costs down. Of course, Sean. Concept 1. Great Expectations Dirt Bike Racer. I don't really know what the market is for that. Next. Concept 2. Sense and Sensibility VR Shooter. Myslíš, že tyhle hry fakt existují, nebo jsou to jenom koncepty? Já nevím, ale tohle to zní zajímavé. Concept 3. Oliver Twist. Please, sir, may I have some more? It's artful, but a little problematic. I mean, why don't you just throw something together like a Metroidvania based on the Christmas Carol? I'm afraid you're too late, Sean. But perhaps you'd be interested in Ebenezer and the Invisible World. Are you kidding? Is she kidding? She's not kidding. Co řekl, Metroidvania je basenutá na čem? Já se neodvážím hádat, protože jsem taky úplně... World premiere.
Pozor, pozor, je to tady. A tady už máme moment, abychom si uvědomili. Teď už tady začínáme. To je právě... Ne? Kačer Donald? Akorát jako trošku vyexpenej, no. Jo, ale jako když jsi to řekla, tak... No zezadu to bylo. No to jo, ale on i bojuje jak Kačer Donald. Nebo teda strýček Skrblík, no. Tak, koukáme teďko na hru nebo nový anime? Jack rozparovat, no. OK. Tohle už spíš vypadá jako... Cože platformerka? No tak... Jako rozhodně se mě i upřímně hrozně líbí, jak je to vánočně naladěno. Myslím, že asi můžeme říct, když víme, kdy to vyjde. Myslíš? Nebo aspoň také části vlastně, roku. Jo. Všude máš ty rolničky, jako snížek. A už tam chápu tu Metroidvánii. Jo, že by to bylo vložně napojený na takový ten standardní jako příběh, jak za tebou přijde ten duch jako Vánoc a vysvětluje ti, jak děláš jako v životě špatnosti. Tamhle bylo obžerství, jasně. Možná i tím, že tam vlastně bylo tolik těch duchů, viděli jsme nějakou tu paní, tak nějaká vánoční kolera, že by to prostě byla. Ebenezer? A neviditelný svět. Tak jo, proč ne? Za mě pan Skrblík, ale jako krásný. O to víc se mi to možná líbí. To už není tak vánočně laděný. Jakože vůbec? No, spíš vůbec, no. Tohle bych viděl tak směrovaný někam k Velikonocům asi. To je Ježíš. A nebo ten, co ho šel ukřižovat, nejsem si jistý. Tam se tělo rozpadlo úplně na kámen a na magmu. Takže určitě víme, no tak vlastně už bylo řečeno, že se nechceme omezovat žádnými... Reálným světem? Reálným světem. No, můžeme to tak říct. Jo, to... Za mě takový to byl zajímavý detail, protože se fakt jako to tělo... Rozpadlo se zde na několik částí, ale bylo úplně černalý a ta část, kde by měla být krev, byla jak láva tvářivá, což... Jako sedne to do toho, ty žlutý tam je obecně hodně. Warhaven. OK. Na podzim teďka má být. Mně se tam hrozně líbila ta destrukce toho, destrukce nějakého toho podloží. Vidím správně Red Alert? Ne. Vidím špatně Red Alert. Jo, tohle by mohla být očekávaná strategie, která se jmenuje, jak všichni, no, nebudu to zmiňovat, to všichni víte. Já se moc nebudu ptát, co všechno se tam děje, protože už jsem viděla asi tak 6 různých věcí, jakoby, který jsem si říkala, že dobře. Zajímavý způsob, jak válčit. Jakože by třeba neměly být v jedné hře? Dorf? No, to úplně ne, spíš jako, že jsem nečekala, že... Mělo to jako hodně Red Alert vibes, jenom mi to přišlo jako v něčem trošku dost ulítlý, ale tak strategii, vyloženě jsem si říkal, že mám teďko málo strategií, tak proč ne? No? Ty to hrozně hezky popsala. Warhaven isn't just about clashing swords and moments of magic heroism. It's a game about the human condition, about our shared struggle against a cold and uncaring universe.
Jo, jasně, zase. Taková ta typická situace, když ti AI prostě jako začne vyhazovat pořád to samý, viď? Tahle hra je o přežití a boji proti vesmíru. A potom tahle ta středověká, kde se bojovalo s mečem. To je hra o přežití a bojování proti vesmíru. Sulfur. Tak vzhledem jako k tomu art stylu musím říct, že jsem jako na první dobrou bych úplně jako netipnul, že tohle to bude nějaká krvavá střílečka. Ale jo. Zbraně, žádné zbraně. A tak daj goblin, daj! Ten inventář jsem nečekal takovejhle. Kouzelný, ale... To nebyl poison. Cousin? To byl bratránek? Porridge, To byl bratránek. Jako, má to na mě trošku jako Binding of Isaac. Okay. Vlny. Tím, jak se takhle bojuješ proti jako bratránkovi. A co je porridge? Porridge je kaše. OK. Očividně léčivý předmět, pravděpodobně. To jsem... No, co jiného by to bylo? Je to jídlo. Aha. Můžeš vraždit pejsky, otázka je, můžeš petovat pejsky. Tohle vypadá jako hra, která 100% bude mít petování jako kočiček a pejsků. Combine enchantments, takže jde opravdu i nějaký vlastně kraftění, nebo kraftění, spíš jako vylepšování zbraní. Diablo prostě. Jako myslím tím kombinováním jako těch předmětů na to, aby si vylepšila a dala si tam jako novou úroveň. Já jsem strašně jako surprised s tím, jak to vypadá, jaký mechaniky to kombinuje. Sulfur, ale tak to jméno k tomu vlastně sedne, jako. Přemýšlím adresa trysulfur.com, tak znamená to, že už se to můžeme vyzkoušet hned teď? Pravděpodobně jo. Ověřte nám to třeba v chatu. Další roguelike hra pro mě. Není sulfur síra, jako... Ano. No. Sail Blazers. Další hra, kde si stavíme obchůdek. Jenom teďko se jako vyloženě nemůžu zbavit jako pocitu, že ten trailer je nějak jako zvláštně blbě vyrendrovaný. Je to byla jako první věc, ty klipující hrany jsou takový jako, že si říkáš, teď to světýlko tam hezky probliklo, ale buďme milí, nebudem to říkat. Budem pozitivní, tak jo. O mrtvých jenom dobré. Promiň. Takže už v září. Další, ale normálně. Že by nějaký dating simulátor? Možná pokračování toho s těma skvělýma. Jo, já asi vím. Tuhle hru mám už myslím jako zapsanou právě, že ji potřebuju hrát. Song was about you. Your smile. Your warmth. Jo, to je ten borec s nahypovanou pravačkou. Tohle už jsem viděl právě taky, jako myslím na Gilera, anebo to, co bylo potom, Day of the Devs. A na té hře mě vůbec nezajímal ten soubojový systém, ale doufám, že tam jako za chvilku jako uvidíme, že tam nějaký úplně jako absurdní takový jako situace jako ohledně toho, jestli si ve škole předáte prostě jako zprávujíčku jako na papírku nebo ne. A já jsem si říkal, tohle potřebuji zažít. Entronites. Jo, jako jsem z toho velmi zmatená, ale demo, bylo tam datum, kdy se demo bude dostupné, ale v září, nevím, jestli to bylo to demo v září, nebo jestli už celá hra. No. Jinak Sulfur Prey můžeme zkusit na jejich stránkách. OK.
Mark Zuckerberg's probably a little lonely in the Matrix. But all I'm saying is the olden days had an appeal. Medieval times when we were plowing our own fields and treating everything with leeches, not buying 8 pictures with weird electric money. Luckily, though, video games can bring the medieval fantasy to life. Tak konečně dičneme ošklivý moderní svět. Reporter drone. Oh, it's designed to identify, question, and report back on the work of leading game developers. And don't worry. Technically speaking, it's completely legal. I mean, this little guy's even got a selfie light. It's like kind of cute and like a friendly panopticon. Franky byla vyhozena, byla nahrazena reportážním dronem, který určitě nesleduje, jako nepřekračuje takový ty meze, nesleduje lidi v jejich koupelnách a takovýhle věci. Jemu můžeme věřit. Takže rádoby středověký flight simulator, akorát že s dronem? Já nějak jenom předpokládám, že tady budeme kecat s vývojářema. My name is Reynir Hardarson, and I'm the game director for Pax Dei. Pax Dei is an open world fantasy game in a living, breathing world which we can call home. Tady žádný dron. Tak oni předtím právě jako zmiňovali tady ten návrat jako k době, kdy jsme každý si pěstoval vlastní políčko. Tohle už vypadá trochu gameplayové. It's getting rediscovered. It's where magic truly exists and ghosts exist and the myths are real. And this is kind of the inspiration we take to build. It's basically going back to the roots of what fantasy means and building a fantasy world based on real-world mythologies. So we go very much into the roots. So we're using a lot of medieval literature and medieval bestiaries and grimoires using real-world magic. Takže staví se, byl to myslím Open World, říkal? Zazněl právě jako Open World. Přičemž magie existuje, používají reálné bestiáře staré, aby vytvořili... Tohle je věc, která se mi jako líbí, bych řekl, že takový to klasický západní fantazie, jako v mnohým máš prostě jako všude takový stejný potvory, vyverny a nevím co. A když to bych řekl, že máme třeba i tady jako v českém folkloru, jako strašnou jako spoustu nějakých jako zajímavých jako bytostí. Máš tu paní v brnění a má dlouhou sukni. Ani kotníky nevidíš. No tak to vypadá. Konečně trošku reálný pohled jako historický fantasy. So there's multiple types of ruins. There's the dungeons, and you will be able to find snippets of the lore from the eras when these were created in the game itself. And part of the lore and mystery is also part of in the gameplay itself. So you will be able to find and examine things, and actually then find snippets that help you find other places and make items in the game. Takže prozkoumávání světa budeme mít příležitost vlastně nejenom objevit víc o tom, jak svět dřív fungoval v té době, že se opravdu snaží to udělat co nejvíce se inspirovat z pravé historie, ale zároveň i trošku příběh. Teď si nejsem jistá, jestli už jsem to nezakecala, ale myslela jsem si, že tím směrem se chce dát. Ono to vypadá, že ten bude tak jako směrovaný vlastně asi jako někam k tomu finskému nebo jakoby severskému typu. S dalšími hráči, takže multiplayer? From the very beginning of you're starting the journey in the game, should you find people who actually help you to do that. What we want to create an environment that really incentivizes people to play the game the way they like. Že můžete chodit na raidy společně s kamarády, klidně hned ze začátku, když se vás ujmou. Tak to je věc, který se hrozně bojím. The coal that you're helping to produce actually is valuable for the guild. Some people will absolutely prefer to just go to the dungeons. They couldn't care less about the coal production, but these players as well still depend on each other. Where there's valuables to bring from the dungeon, there's valuables to bring from the forest, and even the PvP players, they will be able to produce items that are only available through the PvP, but they will depend on the other players. Takže asi jakoby zájem jako nejenom na dungeonech, ale i na tom, že občas něco budeme moct sebrat jako jenom z živých protivníků. No můžeš těžit dřevo, uhlí bude důležitý vlastně, předpokládám, že z toho dřeva se bude získávat, protože to zmiňoval právě v rámci lesa, a že v rámci guild
buildy, vlastně nevadí, že třeba jenom tě baví ty dungeony, protože někoho jiného třeba zase bude bavit jenom těžit to dřevo a že společně se právě jako budete doplňovat. Takže teda jako přemýšlím, jestli to je vyloženě jako by MMOčko hozený prostě jenom jako do výrazně reálnějšího jako low fantasy prostředí. Folklore often, you know, handles about ghosts or spirits or some supernatural things, but in the eyes of the people, you know, during those times, this is reality. This is real. Ghosts are real, and you know, this is not disputed as, you know, any fantasy. And this is what we want to reflect. So when you're walking in the forest during night, you will find these things. You will find ghosts. You will find the spirits of, you know, of the past. And the deeper you go, the more mysterious. Nám píše, že Pax Dei už někdy jako viděla, že hra mířila snad i na mobilní zařízení, což by bylo jako taky hustý. No? To by teda rozhodně byl taky zážitek. Každopádně to modrý světýlko v lese se mi moc líbilo. Think of me, perhaps, as a blue shell from your favorite kart racer. I might be wielded to ruthlessly destroy hard-earned positions, but we can still have fun. Maybe there's a lizard driving a little car. Isn't that nice? Let's celebrate the same spirit of kart racing treachery as our next preview brings Mario Kart mayhem to PC. Here's Stampede Racing Royale. Stampede Racing Royale? Mám pocit, že už holka není úplně v pořádku. No a nebo je a máme před sebou velmi zajímavý titul. Secret Mode? Mario Kart. Ne, Stampede Racing Royale, to říkám. Mario Kart Royale. OK. Jako takhle, přiznávám, zrovna jsem si chtěl jako na začátku jako pouze postěžovat na to, jako kolik kart her ještě vůbec jako potřebujeme, aby byl jako trh dostatečně jako saturován. A tady musím ale jako říct, že jako s tím twistem jako na 60 hráčů to vlastně jako možná fakt může být docela něco zajímavého. No, jako rozhodně ano, ale zároveň tím, že do sebe můžete narážet, že doopravdy to není jako Trackmany, že prostě jdeš nejlepší čas. Tak nevím, jestli to naopak lidi nebude štvát, že jo, že bys chtěl hrát spíš jako s kamarády a ne, že někdo do mě drknul. Jako bude tě to štvát, ale... Ale to je součástí toho zážitku. No právě. Zvlášť jako když tam budeš mít nějaký bonus bombu a budeš si moc vybrat, do koho to střelíš, tak super ty. No netvářilo se to tam. No, byly tam nějaký power-upy, ne? No na zemi, zrychlování a kokánky. Trapný. We have an alpha on the horizon. Tady to bylo tak rychle, že jsme ani nestihli. Souviselo to s Marsem. Ano. A můžete se přihlásit do bety, nebo můžete být jedni z prvních, co si hru vyzkouší. Your path of exile playtime falls well below the community average. But the time isn't what matters in that game. I'm also analysing your chosen character builds in recent leagues and... No, my build wasn't meant to be a fun build. They're producing some troubling DPS simulation. Fascinating, Frankie, but let's not keep the good people waiting. Let's roll the tape for Path of Exile 2, please. Tak, tu máme větší titul. Teď už to všechno vidím. Nechutný. Path of Exile. To je Diablo, ale možná ještě lepší. Vile abomination. The stench, it's getting worse. To je... Pěkně nechutný, viď? No jako jo. Už chápu tu úvodní větu. Připomnělo mi to, myslím, Broodmother jako z Dragon Age. Fuj. Já znám Broodmother jenom z Grounded. A ta je jako taky nechutná. Blesk přes pupek a doufám, a pozor, tajný build.
Stará zvířátka. Jaký je tvůj oblíbený dinosaur? Ale ne, tam už jsme jednou byli. To už tady jednou bylo. Combining all the top action with exploration and a sense of wonder. We were always inspired by mysterious places frozen in time that you may have seen in movies like King Kong and Jurassic Park. We aim to marry the setting and unique gameplay opportunities with classic first-person shooter mechanics, similar to early installments of franchises like Far Cry and Crysis. The flexibility of the Unity engine allows us to create unique solutions to some of the environmental features. Such as custom water effects and realistic vegetation. Že se inspirovali, nebo first person. Jasně. Use a mix of photoscanned and handcrafted assets to create a world both scary and Už beautiful. tam furt ukazují toho kraba. However, there are some things in the jungle that we couldn't find any real-world references for. So we had to improvise. Nové dinosaury? To vymysleli si nějaké jako vlastní, neměli jich dostatek, tak museli improvizovat. To je právě moc hezky. Welcome to Islands of Insight, an epic shared world puzzle adventure game set in a world of fantasy, ancient wonders, and natural beauty. Brimming with mysterious puzzles, secrets. To mě hrozně připomíná. Ježíš, jak se jmenovala ta hra, kde přesně jsi na ostrově a řešíš tam hádanky. Talos? Ne. To jako tohle bude. Já si nevzpomenu. You'll set off on a journey of jo, nebo ty myslíš tu Ubisoft? Právě vůbec nevím. Teďko bych řekl, že mi to jako grafiku začíná jako Rime úplně ne. Witness mám. Jo, ale píše Peťulix, Phoenix Rising mi to jako v něčem zlehka připomnělo jako taky, jo, takovou tu antickou jako stylizací, no. A i těma barevným schémem si myslím, ale jinak. A tyma křídlama hlavní postavy. No ale hlavně tady vidíme spoustu postav, takže pravděpodobně to bude puzzle hra pro více hráčů. Což je za mě určitě fajn. A viděli jsme teda vlastně jako několik různých civilizačních jako zasazení, bych tak řekl. Mě docela triggerujou ty kuličky, které tam vidím jako rozházený a nevím, co dělají. A podle mě vypadá, že budou hrozně důležitý. Mně připadá zvláštní, že Islands of Insight teda. A strašně obrovská ta mapa mi přišla, nebo aspoň jako vždycky, jak tam letěli, tak vypadalo fakt obrovské. No, co tě tam má navigovat vlastně dál, viď? Those Dark Souls games seem like a big deal, huh? Luckily, while From Software is taking a recess to work on giant robots, Hexworks is stepping in with a fresh supply of very depressed knights with very big swords. Coming this October, here's your latest look at Lords of the Fallen. Lords of the Fallen. Depresovaní, teda rytíři v depresi s velkými meči. Tak jako... Je to krásný způsob, jak jako popsat, že Lords of the Fallen. Ty jsi hrála vlastně původní hru? Ne, ale slyšela jsem samozřejmě a něco málo jsem viděla, ale když jsem neskusila sama. Takže ono se dlouhou dobu čekalo vlastně na pokračování a to, co dostáváme, přitom vypadá teďko vlastně, nedávají tam číslovku 2, jako jenom po nějakých 8 letech vydávají jako hru s úplně stejným jménem. Hlavně nenápadně. To už jsme i hned jako skočili do další hry? Asi jo? To jsem čekal, že u toho Lords of the Fallen se dozvíme jako něco víc. And it's looking for its new steward. Of course, we have the most trained and prepared guards, the most efficient staff, the most devious monsters, and the most attractive treasures. Doufám, že ta slepice půjde nakopnout. Tam byl Santa. But wait, there's more. Santa? We have state-of-the-art production facilities, an R&D center, B2C process, no, upřímně... and an efficient waste recycling system.
Já nevím, na co koukám. Na strategii? Právě přemýšlím, ale jako je to Santová dílna na hračky, nebo je to fantasy? Možná to nebyl Santa, já jsem se asi překoukla, prosím tebe. Nevypadá to jako elfové, který znám. Nebo prostě takový ten dungeon keeper, nebo... Thanks to your boundless devotion, I, Zangdar, will become the greatest warlock of the lands of Fang. Takže ty budeš pomáhat nějakému pánovi, který si přeje ovládnout celý svět. A budeš řídit vlastně pravděpodobně městečko? OK. Dungeon Master. OK, myslel jsem, že tohle jméno už bylo zabraný. Dungeon Tycoon. Ten byl nějaký. Jo. Máme další premiéru, pozor. World premiere. Baldur? あなたのことはしっかりと見てるわよ、探偵さん。 Můžeš překládat? 何 Co tam máš anglicky? Já musel z originálu. Pablo Cruz. Dělejte to pro mě, prosím. To Tak teďko zvažuji, jestli koukám na detektivní hru. Je to detektivní hra. Ta je hezká paní. Kouzelnice. Paní smrt? La sombra. To je strašně zvláštní, že jakoby mix japonského stylu s Mexikem? No. Ale funguje to. Mariachi Legends. Tohle si možná zapomněl. Piš si, to mě taky zajímá. Vlastně vůbec nevím, co to je, ale vypadá to dobře. A to je to hlavní. Helsinki nič jiné nevidí. A jako ta kombinace je fakt zvláštní. No. Don't worry about anything. Systems are a go. Our schedule is just packed with so many games. I understand, Sean. I'll provide assistance. A myslíš, že se může utrhnout z těch kabelů? Day 9 has been updated to day 10. What? You just can't replace. Mám pocit, že to není náš hlavní problém momentálně. Update back. I don't want whatever this is. I'm sorry, Sean, but support has been discontinued for older versions. No, i on je jako najednou výrazně víc chillovej. I'm day 10. A moderní, yes. The latest software version of popular gaming host Day 9. The consequences of my actions. Hello, I am Frank AI. What's up, Frank AI? I'm Day 10. So, the latest software Přesně takhle si představuju, jako když si vzdáme ty telefony na asistenty na mobilech a budu si povídat. Realms of ruin while I do some strategizing of my own. Dakota, start unplugging things. I'll just tell you when to stop. Just hold it. I am Frank AI. Hello, Siri. Hello. Commander, there is the stench of death about this place. Not just from the Aurochs. Death comes for everyone. Tak třeba se tady dozvíme něco víc o té Warhammeří strategii. Mě docela překvapilo, když jsem zjistil, že myslel jsem si, že totiž Warhammer jako neměl pořádnou jako fantasy strategii a ona nějaká jako opravdu existovala, ale je to asi přes jako 20-25 let nazpátek, myslím. Jsem takové rostomilé, jak běhají. Jsou hrozně velcí všichni, ale mají ty malé nožičky. No by to nemělo být, ale... Tak teď je otázka, jestli hrajeme jenom za lidi, anebo můžeme hrát i za zelenější obsazenstvo. Tak jako ve správný RTSC bychom museli, ale zdá se mi to nebezpečně podobný Total War Warhammeru. Já, Endora,
Warhammer Total War 3 určitě, jako ten je zajímavý, ale právě jako tahový. Mě tohle to mě lákalo tím, že to vypadalo víc jako RTS-ko. A otevřená beta teď, July, 7.10. To není červenec. 10. je říjen. Ne, July. Cuj. Ale další anime a tohle vypadá velmi... No, get out. They haven't finished. Bojím se říct cyberpunkově. Ne, to je ten Sleeper. A ano, to už jsme na začátku bylo... Jo, to bylo teasovaný. Teasováno, ano. Dependence. Just wanted to use them, you piece of shit. Nothing wrong with being a tool in a time of crisis. There's a war on, and while it rages, well, there's opportunity. I thought you were an opportunity sleeper, desperate, on the run, a hard worker with certain needs. Takový Inception. I met your needs. Jo, tam řešili s ním. I gave you a crew, lent you a ship, even hooked you up with a contract or two. And yes, I took my share. But that only seems fair. I invested in you. But then, you went and did this. And now, you don't need this. And I don't need you anymore either. Sleeper, go! Now! Tak zase klasicky, jako netuším, jestli koukám prostě na nějaký animák, anebo na hru. Tohle už vypadá jako hra. Já upřímně nevím moc, co říkat, protože mě to celkem jako dost zaujalo. I tím stylem té animace já mám hrozně ráda, jenom víc vlastně rozpohybovaný ty obrázky, takže Citizen Sleeper 2. Jo, to už je druhý díl. Koukám. This is just the beginning, Sleeper. Ale každopádně nenechte si asi pomáhat od těch lidí, nevím. Hlavní zpráva. Vypadaly nebezpečně, no. However, I would not suggest risking being the first case. Failure to watch the next section of this show would result in you missing amazing new content from Dread Pilots, Miasma Chronicles, Pathfinder Gallows Bar Survivors, and Parcel Core. But first, here's Critico. Takže nesmíte nikam odcházet teďka, byli jsme varováni. Máme tu další premiéry. Už nevím, kolik jsme jich měli, jestli už se jako blížíme ke konci, nebo jak? Měli jsme už tady jako dotazy i na délku té show a já si myslím, že nás pravděpodobně čeká minimálně tak dohromady jako 1,5 hodiny, takže možná jsme zhruba kolem poloviny? Mohli bychom. Tohle ne. Už jsem chtěla říct, že vím, co to je, ale velmi rychle mě to vyvedlo. Máš tam díry? Já jsem původně myslel, že to znělo trochu jako soundtrack z Chia. A je tou ostrovní tématikou, ale tohle vypadá na úplně jiný styl hry. A jestli by vás zajímal kód, který jste před chvilkou viděli, tak ho musíte zadat na našich webových stránkách a to do konce tohohle z toho streamu. A díky CZC můžete vyhrát herní myš Asus ROG Harp Ace IM Lab Edition. Crater Cove, aha. Když klučina utekl ze svého ostrovu, aby šel do Crater Cove, což zní velmi roztomile. A vypadalo to, že tam jsou jenom samá zvířátka. To byla pizza, ty rybičky byly pizza, já to viděla. Aha. To byly ančovičky, no? Nevím. Ale máme tady rybaření, máme tady potápění, vypadá to, že ty postavy, snad bych čekala i jako vytváření vztahů. Takže takový klasičtější něco jako survival, crafto, ostrovo, podmorsko, cute. No, nějaká relaxační určitě hra, bylo tam sbírání odpadků. Jmenuje se to Crater Cove vyloženě. Mně to právě připomnělo, taky teď nevím, jestli si vzpomenu, ale nemluví. Takže otázka je, jestli mohl by dělat nějaké ty vztahy budou nebo dětský zvuky.
was an award for being unbearably cute while also being unbearably fun, there is no question it would be down to the wire between Critter Cove and yours truly. I mean, it's a strong matchup, but please, clear winner. After 3,411 simulated contests, I predict Critter Cove's probability of victory at over 99%. But now is when you start fact-checking now? Takže už víme, jaká je jako ta nejvíc cute hra, bylo to právě Critter Cove. No, ne nejvíc cute, ale co je víc cute, jestli Critter Cove, anebo tady naše milí drahý. Já myslím, že Critter Cove vyhrával ve všech těch simulacích. No právě, že vyhrával. No dobrý. Tantalizingly delicious. I had no choice but to send RD's adorable all-seeing eye to check in on the project. Hidden door. Takže zase nás asi čeká reportáž od drona. A od vývojářů. A tentokrát v Brooklynu, tak jo. To už je trošku jiný prostředí, jako než ten jako fantasy finský hrad. Hidden door, no to jsou dveře, které nevidíš jako na... Where you and your friends come together, you can play in any world you choose. You create your characters and then together you decide what kind of story you're gonna have. So the idea would be you've just read a book, you can't get it out of your head. Now you can go and play your own story adventure. To vypadá hrozně zajímavě, vlastně takové jako by D&Dčko, akorát takové jako milé vypadající i pro naprosté nováčky. Než by nějak... Ale je to s AI vypravěčem v podstatě. You create your character, you decide the kind of adventure you're gonna have by playing out of your deck of story cards. And then the system creates a unique story adventure for you. And then you can do anything you want. To je prostě front-end pro ChatGPT, playing a tabletop role-playing game and brings them into a digital format. And as you play, you see a graphic novel come together dynamically based on what you choose to do and how the world and the story reacts to you. It's like an improv show where even though you might play the same cards, you get a different, unique story every time. So you throw words in, it comes up. Tady se přesně jako dostáváme ale do situace, ze který mám takový jako jemný strach. A to je, jakmile necháš jako AI, aby tě vlastně jako táhla celý příběh té hry. Jako chápu, že je to dneska jako populární, že to má asi jakoby svoje místo. Jenom nevím, jestli jako je to dobře a jestli mě to vlastně jako láká. Jako, rozhodně je to zajímavý. Tohle bych rozhodně vyzkoušela. A tak to technicky jako už můžeš, když právě jako půjdeš do OpenAI a zadáš jako prosím tě děláš mi teďko PJ, bude ten takovýhle setting. Ale je pravda, že je takový jako zvláštní. Naše hra je vycvičená AI, která vám bude vyprávět. While there may be a million Star Wars games in the world, if you were playing one on Hidden Door, because of our AI narrator and the story engine, the choices you make matter. So when you decide that you want to become, say, the governor of Tatooine, you can do that. And the world changes around you and your character. You are able to meaningfully alter the plot of the entire world in a way that was never pre-written or pre-scripted. Slyšel jsem ještě o jednom místě, kde There's no limit to the number of characters you might encounter, the locations, or the stories you can tell. Mě by ještě zajímalo, co vlastně neukázali, jestli tam máš nějak víc mechanik, jako právě v D&Dčku, máš 20 stěnků, máš tam, no, hlavně 20 stěnků, ale tady vlastně nic takového není, takže sice tam vypadlo, bylo tam nějaký takový jako slide, povede se ti to, nepovede se ti to, ale nebylo vlastně podle čeho poznat, jak se rozhodlo, jestli se ti to povedlo nebo nepovedlo. Dokonce to vypadalo, že tam právě jako ten virtuální PJ, mám pocit, jako dával i nějaký třeba jako nákres něčeho, nebo nějaký jako obrázek. Ale jako ty příběhy budou krátký, budou prostě jenom na 5 dialogových možností, nebo delší. No. A takhle se to asi bude hrát, no.
Jo, až takhle, že ty můžeš prostě jenom napsat, co vlastně, zhruba napíšeš, co chceš dělat, ta AI ti sama jako napíše, hele, tady to přesně vidíme. Takže to je prostě nějaký náhodný, nějak náhodně se tam zatočí kolo štěstěny, jestli zvládneš nebo nezvládneš přeskočit. Okay. No na to, jak to hrozně vlastně propagovali, že jako je to pro kamarády, tak no to na mě spíš působí tak, že bych to vyzkoušela jako sama. No. Už nemáš kamarády. No. Ale jo, v té partě nahoře tam jako byly vidět nějaký jako dvě postavičky. Ale to možná byly i NPCčka, no. Vypadá to zajímavě. Na zimu už to má být. A můžete se přihlásit už teď. It looks like Hidden Door is cooking up one hell of a winning combination. Am I right, Frank AI? It certainly seems so, Sean. To zase souvisí s AI. Teďko by to mohlo udělat nějaký breakthrough. Earn free bonuses as you level up your viewer rank or upgrade to a gold tier pass for only $9.99. Takže všichni na streamu, prosím, vytáhněte peněženky. Jenom $10. Vidím, že si stěžujete, že jako zatím hry nebyly silný a ono je to kvůli tomu, že jsme ještě neměli PC Gaming Show Battle Pass. Jakmile si zaplatíme, tak budeme mít určitě lepší loot nově zveřejňovaných her. Budete si to muset moci zrychlit celou show. I think for now, let's just go ahead and table streams as service. Sadly, major production decisions are only accessible for those who've reached viewer rank 80. You can, however, unlock immediate access with 1,800 Sean points, purchasable for $9.99. You made show production a Battle Pass reward? Is anyone close to unlocking that? Killzor 69 Blazers has just achieved viewer rank 58. Oh, God. Okay. Dakota, find my wallet. And for now, já jsem říkala, že se nic nepokazí, že všechno půjde správně. Já zpravdu asi, no. Here's your first look at Dread Pilots. Dread Pilots? Poprvé uvidíme. Já si to s dovolením jako... Pepo. Tady lehce zívám, což nechci. To je nová hra od Klei. Výborně, na to jsem čekala, na to jsem se těšila. Fakt? Ano. Jo, OK. Co je tvůrci Don't Starve taky, dobře. Don't Starve, Oxygen Not Included. A dokonce dělali i ten, jak se jmenovalo, Ninja... Něco s ninjou. Velmi dobrá skákačka to byla. Víte to, že Klei má většinou hrozně zajímavě většinou strašně zajímavě stylizované hry. A musím říct, že teda... Držej se svého značně stylizovaného stylu. Vypadá to dost dobře. Jakoby líbí se mi. Mark of the Ninja a radí Spike. A tím, že tady s tou, no tak očividně budeme řídit, to bylo takový jako track to byl, track anglicky, jak se to řekne česky. Nákladňák? No. Ne, nákladňák právě, že ne. To prostě vypadá jako vesmírný. No. Řekněme to takhle. Budeme řídit vesmírné autíčko. A trošku to mě připadá, jestli to nebude taky nějaký roguelite, nebo... Buď to se bude teda skrz ten vesmír cestovat a budeš navštěvovat různé lokace. A to spíš vypadá jako, že to bude ten případ. Rozhodně nějaká jako lítající těžební stanice. Dread Pilots. Nemáme žádný dubbing, tak to je taky taková jako stálice u Klei. Takže teďko čerstvě po tom, co my jsme jako vydali top 5 her s nějakýma jako umělejma rukama, tady máme jako další prostě jako titul, kde budeme mít úplně ultra speciální ruku. A ještě k tomu X-komovku. Miasma Chronicles. Vypadá to zase na zajímavý mix jakoby normální technologie, ale je magie.
Ačkoliv je pravda, že ta jeho ruka vypadá taky velmi jako technicky. Same. Don't starve yourself with excitement for Dread pilots, or you might leave a miasma worthy of a chronicle. Hey, that's pretty good. That's good stuff. Soucítím tu bolest. Coming up, secret facilities, bioweapons development, Undead zombie Incorporated. experimentation. It's all under the corporate umbrella in this management sim. And you are Další the evil management sim, CEO. to už je taky několikátý za dnešek. That's just good business sense. Let's take a look at Undead Inc. Už jsme tu měli vlastně gobliny, měli jsme tu normální lidi. Měli jsme tam nějakou vesmírnou, jo. Vesmír, pak byl normálně goblini a teďka to vypadá, že máme lékařství. Částečně ten cyberpunk, no. Ale jako uvidíme, jestli budeme teda zvedat mrtvoly nebo ne. A nebo se jenom starat o nemocný. Máme další anime trailer. My apologies. There has been a development that requires my immediate attention. Jo, jedeme úplně někam hrozně hluboko do podzemí a tam budou nekromanti. Whatever your concerns may be, I'm handling it. No vypadá to tak, že to asi nebude medical ve stylu jako pane doktor, zvrtla jsem si kozník, ležela jsem pod kořenem, ale... Že to budou ty medici, co léčí zranění takzvaně neslučitelná se životem, třeba, že nemáš hlavu. Jo. Ale jak furt jako chodíš a oni jsou jako zajímavé. Co s tím? Zkusíme tam připojit tuhle trubku. Tam venku bylo vzadu bylo velké zvířátko. Dobrý, už tomu nějaký... Správný doktorský přístup. Jakoby... Pane doktore, byla ta kulka na předpis. Hey, man, sir. Are you okay? I got a little bitten, but I'm hanging in there, Director. I'm all good. They have a cure upstairs, right? Sure. Head back up. There is a shot with your name on it. Thanks. Man. Shot, I don't know. I was worried for a second that Asi se to šíří. Nemáme lék v tom případě. Dobře. Hej, mě taky prostě jako vždycky sere, když si jedu jako svůj obchůdek, prostě jedu si svůj biznis a v podzemí se vždycky objeví prostě undeadi. Všichni zombíci utečou. Of course, director. Name brand only. Ty krvavý kroky jsou hezký. Quality control issues downstairs. To si taky zapiš, to vypadá moc pěkně, že vlastně jako budeš vést... teď jsem si všimla, že v tom odrazu on je jako zombíkovin... Zombí. Jakože by byl taky jako nakažený. World premiere. Takový animovaný Resident Evil. No, v podstatě. Jo. V něk tam znělo i někde jako to Umbrella, jak jsem říkal, jasně, Umbrella Academy jsme tady. To vypadá taky velmi zajímavě. Ale jo. Platformovka. Pěkně krvavá teda. No, nic extra, ale ten jeden splash tam byl pěkný. Já vždycky, když vidím jako nějakou pixelovku, tak mě to relativně zaujme. Co tam dělal Salvátor? No tak to, pěkně krvavá. Nebo spíš taková jako, že se v tom vyžívá. Altered Alma. Space Opera Metroidvania. Okay, hey, look. I've been looking through Frank AI's data log, and I found a file named Confidential, Game Trailer 44. Codename Omicron Delta November, _final, final and 2.0, revised.mp4. Cože už je jako naše studio vypadá i pojmenovávání souborů. Poslední, teď už konečně poslední.
Recenze V7 / Gelukat Fiola Color. Já jsem si říkala, že to na mě tak jako působí hudebně. Ale tady teda určitě nechápu, co vlastně jako děláš v rámci té hudby. Jestli prostě jenom to máš jako tvé oblíbené písničky, zatímco jezdíš z autičky. No, tady se prostorově se musíš asi jako... Už je to do rytmu. Jo. Invektor? To bylo tak rychlý, že jsi to ani... Audiosurf to nebyla kry. To už máme tu Dunu, ne? Pravděpodobně. Awakening. Tam by neměl být ten velký jiná planeta s prstencem. No, Saturn, no. To už nebylo jako dobře. Tak. Já se těšila. Jo, ale tuhle hru myslím, že už jsme taky viděli. A to dokonce jako i před tím Summer Game Festem. Nevím, jestli to nezaznělo na Game Awards. Ne, že bych o hře pořádně jenom něco věděl, kromě toho, že už jsem ji viděl. To zní, že nehrajeme za člověka, ale... Já myslím, že to bude člověk, akorát s nějakým robotím lítajícím kompanionem. S nějakým pravděpodobně velkým časovým rozestupem. Jo, jsou to lidi. Ale mám pocit, že to právě jako ta hra působila jako takový walking simulator. Not everything everywhere is for us. Ne, já už jsem si říkal, že to je divný název. The Invincible, dobrý. To bylo hodně dlouhý a divný název. Coming up, we'll see a theme park builder that's only days ale jako away. zajímavé, já mám walking simulatory celkem ráda, takže... Jako mně se to stylizací jako líbilo taky, takže... Okay, let's not go off the rails. Look, as fun as the carnival is, we all know the games aren't the most balanced, because basically, carnies are OP. Luckily for you, our prizes are so much easier to win. Let's take a look at Part Beyond. Takže Part Beyond? Do you perceive the invisible thread that connects us to each other? Tak doufám, že jako tady i do jejich oficiálního traileru bude zařazen René a to by mohl být on. To máme další management. A jo, tohle je právě jako management jako zábavního parku, ve kterém můžeš dělat takzvaný impossification jednotlivých vlastně jako atrakcí, aby si je vyhnala na nějakou jako úplně absurdní úroveň. Tam by mě hrozně zajímalo, jak celá hra dopadne. Už to vidím. Protože jako teďko už jsme měli párkrát možnost si tohle zahrát a poslední build vlastně hrál Fiola a mám pocit, že z toho byl trošku jako zmatený a zklamaný. Tak doufám, že to posunou dál, no. Jak je to dlouho, poslední build? To video, to je starý teďko ani ne měsíc, myslím. PS, Xbox počítač, tam byla kresba CDčka. To už je red flag. To už je, oh no. Ale můžete se přidat do bety. As an AI, I have no need for material possessions. But, good news! PC gaming show viewers can take advantage of the following promotional contest by following the instructions on the screen. If this product and/or service stimulates your orbital cortex, follow the instructions on the screen. Takže můžete se zúčastnit soutěže ohledně Park. Už jsem se zapomněl, jak bylo to druhý slovo. Park Beyond. Beyond, jo. To je ale jako přesně věc, která mě na tom děsí nejvíce. Já mám pocit, že tam to vypadá, že oni mají strašně peněz na marketing. A nevím, jestli bylo aspoň podobný rozpočet na vývoj. No jako ten trailer vypadal podstatně jinak než ta závěrečná obrazovka. Předobědnejte si tuhle epickou edici. No. Máte tam tričko, plakátky, fotečky a všechno.
and a powerful wizard wielding the fury of the elements. Together, they are destined. Tohle mi teď vyloženě připomíná Vampire Survivors, akorát jako s hezkou grafikou. Taky jsem to jako bych chtěla říct. No tož s hezkou, s nepixelovanou. Jo, okay. Zdetailnější, řekněme. Ty jsi zkoušela Vampire? Taky jsem neskoušela, ale hodně jsem koukala, mám kamaráda streamera, který jako velmi rád hraje. A ona je to taková ta hra, kterou jako vyzkoušíš a pak to hraješ furt, takže já jsem to pro jistotu ani nezapínala. Relativně chápu, jako když mi to předváděli tady jako Honza s Červem, tak jsem si jako přesně říkal, že naštěstí mě to na první pohled jako neláká natolik, protože bych u toho stejně asi vykysnul stejně jako voní. Tak máme další premiéru. Světovou. A to, na co jsme koukali, teď byl Pathfinder, prosím tě. Introducing Diesel Legacy. Diesel Legacy, aha. Join the open beta now on Steam. Tak jo. OK, takže nová bojovka, 2 proti 2. Otázka je 4 hráči nebo 2 hráči a NPCčka? No. Nejsem se zatím úplně jako jistý. 4 hráči, aha. A vypadá to, že to bude víc postav, než jenom tyhle ty 4, co tady vidíme. Ty titulky dole mě celkem baví. Co tam byly, jako doporučujeme to dneska vyzkoušet. Ne, doopravdy, vyzkoušejte to. Asi vidí, že jako na PC Gaming Show je konkurence a množství titulů relativně velký a je potřeba pořádně naléhat. No a už je dostupná beta na Steamu. The noble delivery cycle, powering the gig economy with their aching calves. Now, you might ask, hey Sean, are you just feeling a little guilty because you gave your credit card details to the AI assistant and now someone has to deliver the 57 parcels you ordered before you noticed? In short, yes. Jsem rád, že souhlasím. To mě hrozně zajímá. Protože budeš jezdit na kole. Kops na kole? OK. Myslím, no tak... Jo, jako je to premiéra, jo, já nevím, ale ten pán tam je na kole, takže bych posuzovala. A já jsem hrála... jo, no tak jasně. Mě právě překvapilo, že to znělo, jako by si vyloženě jako znala už. Hello. To mám namakané. Já jsem jenom už hrála jako hry, kde řídíš několik her, kde řídíš kolo. A strašně mě bavily, překvapivě. Takže, jakmile jsem viděla. Pravda, že jsem strašně měl rád nějaký BMX. Starou strašně. Should be excited about being thrust into the exciting high-octane world of Parcel Core. That's right, escape the mundanity of daily life and slip into the spandex of one of our many colorful bicycle messengers. Embrace the gig economy and forget the security, stable salary and basic workplace rights less cool jobs offer as you race through town, weaving through alleys, defying gravity as you ride up walls, leap from rooftops, startle pigeons. Ale tak to ne, už se mi to nelíbí. Možná jo, možná se mi to líbí víc. Já doufám, že ten trailer jako bude končit tím, že nám ten bodec ukáže, jak na tom kole bude skákat vostěny. No? Sign a casual work agreement with one of 3 rival courier corporations, all vying to become the most profitable business in town. But be warned, a maniacal scheme is afoot that threatens more than just the business model our protagonists operate under. Můžeš mít 3 různý... So it's up to you. Aerodynamika je důležitá. Foot-long grilled chicken, cheese and shreds will melt and save the world. Co dělá s tou bagetou? Zlomilý polovinu a upadlo mu. Ale co jsem chtěla říct, že budeš mít 3 různý... Společnosti, mezi kterými jako... Můžeš pracovat a policie půjde proti tobě. Pašík! Hi everyone, I'm Max On lítal from na Games, uška. a 2-man studio based in Sweden, working on the game Fable, currently available in early access. Tak ne na uškách, na křídlkách. Ale tohle bych... To už jsem někdy viděla. No update. Tak no, právě to by vysvětlovalo asi, proč se to už mohla vidět. Aha, ale další ta... Management, tak to je to slovíčko, já jsem si říkal marketing, to úplně ne, to není to správný slovo. Welcome
Fabledom. A updatey prostě. Updatey. Tak neumím mluvit. Kouzelná prasátka. Jo, přesně, ale jak říkáš. Je Grounded, aha. Ne, to je reklamka reklama na Game Pass, no. Já už jsem se těšila na nějaké novinky. Ale tak v Game Passu tak jako novinek strašně moc. Těch je jako spousta, to rozhodně. Oh, don't mind Sean. He's just entering our PC Game Pass giveaway. We've got a bunch of 1-month subscriptions for new members to try the service. To get a chance of procuring one, visit the URL on screen now. Ty, tady se soustředí na tolika platformách. Já ten pomalu nestíhám zareagovat, vždycky jak hrozně rychle přepnout. A já jsem jako, aha, další hra. Ale já mám pocit, že i tohle jako bylo vidět na Guerrilla Collective, protože jsme přesně přemýšleli, jestli jako je to ten Mega Man, nebo ten man prostě. Každopádně pro 2 hráče, kaučovka, ale i ta. I online, kooperace. Level editor, to zní, to je rozhodně fajn, vždycky u takových her. Je fakt, že si moc nepamatuju, že v takovýhle jako nějaký 2D akční hře, že bych se pořádně v tom editoru vyblbnul. A vlastně bych docela rád, protože tam by to mohlo být dostatečně jednoduchý na to, abych to dokázal. 30 ksy. Akorát jako bacha, Mega Man to není, no. Jenom to tak vypadá. Yeah, great. Tell me more. I've allowed viewers to pay a small fee for a bespoke on-screen shout-out. Got good 228 rights? Great to be watching PC Gaming Show once again. Excellent work, Sean and co. Hey, I'm touched and a little wealthier. Keep them coming. D-Blade Paladin writes, did Sean actually fire his team? Dick move, bro. Look, you have to understand that this show needs to focus on long-term sustainability. Fired by Sean 23 writes, I have sworn the blood oath. My vengeance will not be denied. Okay, it looks like that's it. Our shout-outs feature is broken. I'm so sorry. That's going to be all for shout-outs. I haven't logged any errors, Sean. Well, I'm seeing red flags across the board, and it's a real tragedy. Just can't be helped. Just like I can't help wanting to see more previews. Tady se nám normálně začíná čím dál tím zprolomovat 4. zeď, ale už byl 2. záběr takhle jako někomu přes rameno. No. Tak čekám, jestli jako postupně budou přibývat a pak se nakonec dostaneme někam úplně jinam. A pak tam bude ten krvák. Každopádně další premiéra. To už snad bylo 20, ne? Jo, 20 snad to určitě. Měli bychom být už za půlkou této show, takže vidíme, kam to půjde dál. Creepy jar. To není moc creepy. Zatím je to docela chill. OK, to by mohlo být creepy, když to nečekáš a vyletí to zpoza tebe. Ne, je to creepy pro alergiky. Oh. To je jako hodně. Se netvářilo příjemně. To je sluníčko. To asi neutečou, pánové. Možná tohle to bude jako sluníčko management simulátor. Jakože když se věci zhořejí, tak to je rozhodně super hnojivo, no. Co si budem? Všechny ty mrtvý těla. Tak a chiméra. Dobrý, o co v téhle hře jde? Co se tam dělá? Pálí se ta planeta? Ne, nebo se sází? Já bych řekla, že to bude asi nějaký... No ne, tohle nevypadá jako management. Ale řekla bych, že budeš na té planetě až potom, co jako ona se spálila a zase se jako obnovila. Že... Chiméra. Protože kdyby to mělo končit tím, že schoří planeta, tak už to jako víme. No jasně. Tak. A tahle hra musím říct, jako, že už Dropet jako láká mě.
V téhle hře se brzičko rozvíjíme o fous víc. Ale jenom i takhle za záběru je jako vidět, že se v podstatě jedná jako o komandos převedený do fantazie jako prostředí s pirátama. Magickýma pirátama. Co mně přišlo zvláštní, že tam bylo takové zastavování času, to skoro vypadalo. A ono podobně, to třeba jako v Desperado se podobně si měla možnost si to pozastavit a naplánovat se jakoby tahy, co ti budou jednotlivý postavy dělat. Za jednou vlastně, nebo na jednou. A pak to přesně jako spustit a koukat na svůj jako masterplán, jak se koná. Chápu. Jo, tak to přesně. Shadow Gambit. Jako hru samozřejmě vidím poprvé, ale musím říct, že vypadá úžasně. A určitě se hraje úžasně. A má určitě úžasný humor. Naprosto. Tak demo bylo, myslím, momentálně dostupné, anebo to bylo až tam... Nebylo. Tak to bylo až na ten podzim. To teprve bude, no. Autíčka, akorát na cizích planetách a brutálně realistický. A to už myslím, že zrovna právě včera jsem viděl jeden takový jako ten simulátor. To hezky probliklo. Mars First Logistic, myslím, tak to byla hra, která se tvářila právě, takže si tam děláš tyhle jako vozítka pro Mars, ale to bylo takový strašně jako poklidný a tohle je úplně to samý, ale na steroidech. Ale máš tam ty air propellers, jak to říká česky. Speed boosty? No, speed boosty úplně ne, právě když jsi vyskočil, takže se jako větrem dorovnáš, abys dopadnul správně a mohl zrychlovat své časy. Vypadalo to jako zvláštně, ale zároveň tam nebyly žádný trasy, takže je otázka, jak to bude postavený. A nějaká challenge vlastně, no. Jinak moc děkujeme Martinu Čejpovi za příspěvek a i Fan Society za darování členství. Děkujeme mnohokrát. But what's no coincidence is my excitement for the eagerly anticipated RTS from former Warcraft and Starcraft devs at Frost Giant Studios. It's Stormgate, and today we don't just tohle už je věc, jako na kterou tady čekal relativně dlouho, minimálně Akry. Chystaná RTSka Stormgate. Game director Tim Campbell here to tell us exactly how Stormgate will delight all minds, artificial or otherwise. Stormgate byl vlastně na minulém showcase oznámen, mám pocit. Jo, taky. Jako doteďka vím, že jako spousta jako lidí z něj nadšená a já se pořád jako bojím, jestli se jim podaří prosadit nebo ne. This classic RTS formula includes harvesting resources, building sprawling bases, commanding huge armies on the battlefield. What is it about Stormgate that's new? We believe that the RTS genre is something that should be enjoyed by players of all skill levels. And so we've put a lot of effort into making sure that Stormgate feels good whether you're a pro with high technical skill and you love competitive play, or whether it's something that you just want to be able to relax with and experience a story. Now, Tim, I understand that you brought for all of us, but in particular for me, a present to show today. What are you going to show, Tim? We are going to show gameplay from the free alpha of Stormgate. Now this is something that we are big believers in at Frost Giant. Tak Chleba říká kopírka Command & Conquer, ne, jestli tě zajímá kopírka přímo Command & Conquer, tak to je Tempest Rising. Ty bych řekl, že se tím ani jako nechlubí, teda ani to jako nezakrývají. Tohle nevypadá tak moc jako kopírka, ale je to kopírka. Já se hrozně dobře mám pocit, když si otevřeš Stormgate na Steamu, takže ti to hodí do podobných her, nebo podobné hry, které znáte, i Dota 2. A já jsem si říkal,
Dota. Okay. A teď, když vlevo koukám na tu minimapu, tak si říkám, no vlastně, jako by tam byly linky. Věž tam možná budeš moct postavit taky. A Kry, co se čertíš? Promiň, ale ten best tracing vypadá líp. So we're heading into what looks like the first engagement of this game. What are we seeing? Well, what we're seeing right here is the Red Scout getting surprised by a group of blue troops coming through the Light Force, which is the new train type and a twist on the tactical battlefield here. And how do these Light Force work? The Light Force lets smaller units move through them. They have concealment. It's allowed Blue to raid Red's base, in which case Red is barely getting a turret built with their speed building from their workers, which is a human faction advantage. And they're about to pop out a couple extra defenders here from their mech base. So we got these huge mechs, and I mean, just visually, it looks like they are countering the heck out of these blue infantry. But zase jako uznávám, že tady něco podobně jako takhle velkýho, částečně mechanického jako s kulometem, jako na rozsekání jako těch nepřátel bylo, jako vypadalo to hezky. So we're in mid-game. This is normally where you make some big tech decisions. What's Red up to? You're seeing Red commit to a tech path that gives them big battlefield mechs and air units like this evac. And it looks like they're just dropping right on top of Blue, who is killing a chicken? What's the chicken there, Tim? Yeah, that's a giant chicken with a Viking helmet on it. Use your imagination. Jo, to jsou nepřátelé. To jsou nepřátelé, ano, ty jsi červený. A vlastně oni předtím už ta skupinka, ty jsi vyslal červeného skauta, aby prozkoumal prostředí, ale on byl překvapený tou skupinkou modrých, kteří, protože to jsou slabší vojáci nebo menší jako úroveň vážnosti, tak zvládli projít nějakým tím silovým polem, které máš kolem bejsky. A jen tak to tam zvládli ubránit. Jo, a teď už může vidět, že byla tam jedna turetka, teď už tam máme 3, 4 dokonce. Hlavně... Mě tam jenom hrozně jako překvapila právě ta slepice s helmou, jo. To se mi zdálo, že bylo hustý. Vikingská. Já tohle nepřijdu k Command & Conqueru, to tady bylo v chatu. Jo, to říkal Chleba. Get Tastosis on that stat. Outside of 1v1, what's coming up for Stormgate? What you've seen today is just the tip of the iceberg. We have so much more in store. We're going to be revealing a bunch of stuff about Stormgate the rest of this year. We're introducing new modes. We have a 3-player versus AI cooperative mode. We have team-based competitive modes. We're going to be sharing information about our storyline and campaign. We have new factions beyond the humans that you just saw today. But Tim, what if I want to play the game right now? You want to play the game as soon as possible. You wishlist Stormgate on Steam and you go to playstormgate.com. Tak jako tohle byla vejstnutá příležitost, jako říct, že to je out now, no. Once again, go to Steam and wishlist Stormgate. Tim, thank you so much again for joining us. Not just musíte ještě pořád čekat, nepotěšíme vás. Líbí se mi, že tam jako autoři myslí na tu možnost toho kooperace. A musím říct, že v RTSkách mě právě fakt strašně bavila jako možnost třeba jako stavit si nějakou základnu společně jako s kamarádem a bojovat proti AI jako dohromady. A to vím, že jako už mi taky nějakou jako chvilku chybělo mít ten jako hezký zážitek. A tak uvidíme, jak Stormgate dopadne. No. Někde zabrán systému. To mě hrozně připomíná Jupiter Grass. Tam se taky řeší připojování. Úplně ne, ale tam si skákal jako Spider-Man se zhoupal ve vesmírné stanici. OK. A nevím proč, ale tak nějak mě to hrozně připomnělo. Já tady zase jako teďko myslím na první epizodu Star Trek Next Generation. Ale to hodně vzdáleně. To je určitě nový update pro Kerbal Space Program, to asi ne. Team Fortune. Celkem se mi líbí využití té hudby, jakože to nebyl house. Já se
Si naspomenu na jméno, klasicky, ale velmi známá písnička, velmi jako... žánr zakládající, bychom asi jako mohli říct. Hudby, jo, to co vlastně tam jako brumlala, tak to je taková klasická, ne jako westernovka, já ti to neřeknu správně, ale právě je to taková jako klasická, jakože, no westernovka, řekněme to tak. A tady jak to bylo mixnutý do toho elektra a budoucnost, tak zajímavé. Jo, mě překvapuje, kolik her typu jako toho boomer shooter se nám teď jako po různu ukazuje. Good luck. And let us all beseech the blessing of Almighty God upon this great and noble undertaking. Teď jsem se nestihla podívat, jako měli vlaječku. Byla Amerika, myslím. Amerika, jako taky to mi tak působilo. I tím, že jako říkají pro našeho velkého pána. Jo, Amerika, jasně. Tady je strašně krásně rozeznat, co je pravděpodobně in-game a co ne. Protože když prostě nevidíš trávu, tak můžeš předpokládat, že to je in-game. A nebo to má jenom fakt zvláštně... Netuším. Ale jako... Já nevím, jestli to je Call of Duty, nebo parodie na něj, nebo mobilní hra, já fakt jako vlastně netuším vůbec, na co se koukám. Hell let loose. Ale dělá to tým 17. Což jako... No ono Hell let loose je jako známý jméno. To určitě. Ale pozor, já vidím zaječí dámy. Ona má ocásek. Aha, a to bylo všechno taky. Ale tak... Jako některé ty ukázky jsou fakt hrozně rychlý. Taky všechno. Shorel's Brother Game of the Galaxy. Tak jo. A to třeba mě zaujalo. No, mě relativně nějaký. O tom bych chtěl vědět víc. Tak nějak. O tomhle trošku míň. Ale vybírat se prostě občas nemůžeme. Mullet Magic. To je jako... To je kvalitní. Tam nestačili říct, ani to vyšli pořádně a už se jelo dál. Jinak mezi partnery děkujeme dnes i Playmanovi, který pro vás měl soutěžní kód s 3x se hrou MotoGP 23 a jednou se hrou Pathless. Doufám, že jste se ho stihli zaznamenat. Upozorňuji na něj až teď jako po chvilce. A jestli nevíte, co s ním, narvejte ho na našich webových stránkách indian.tv.cz/soutěže a můžete vyhrát. Si právě stihnul asi tak 2 různý oznámení, nebo neoznámení, jako ukázky. Jo, no. To vypadá moc hezky. Duna. No to je ona, to je to Awakening, na to jsme tady čekali všichni. A zase Park Beyond. No jako... Já ho nebudu promovat. Jakoby je to takové lehce. Je to takové lehce znepokojující. Právě mám z toho strach, no. Frankie, we've seen impressive, almost like unrealistic tech on display today. It's just a shame our viewers at home can't get their hands on some of that bleeding-edge hardware. Your concerns are both unnecessary and convenient, Sean. As the long-term vanguard of gaming, Alienware continues to offer high-end PC hardware. Considering their extraterrestrial origins, it comes as no surprise. Look, I don't know how to tell you this, Frankie, but they're not actually made by aliens. Websites in my training model contain compelling evidence to the contrary, Sean. The truth is out there. Great. But
let's do some truth-telling of our own and hear what Alienware is offering. To by zvedlo ceny akorát. To neříkejte nahlas. Já jenom je to bylo, ale... No to byla reklama na Alienware právě. Mně to nedocházelo z začátku. On říkal, ale to přece nevyrábí jako pravý mimozemšťaní a ona jako... Moje databáze říká, že ano. Zajímalo mě tam, jestli to bude multiplayer. Nebude, ale co vím, tak Alien, no už je to teda asi několik let zpátky, ale daroval markiplayerovi jako celý obrovský prostě herní stůl, který v sobě měl buildnutý, myslím, 2 počítače a jako... Dual stream setup jako ve stole, to zní parádně, no. Oh, it's enough to get anyone's blood pumping. As you know, Sean, I'm a network of predictive algorithms and generative software. I am fundamentally incapable of belief. Look, I understand. I also don't have blood. But would you like me to procure blood, Sean? God, no! Absolutely not. Anything but that. Let's move on to literally anything else. So, what's next? Vampire Survivors? Let's have a look at some incoming DLC for Vampire Survivors. Okay. Oh boy. Zajímavé. What if we gave it a spin? To budeme rotovat celou mapou. To snad ne. OK, v pohodě. Jsem se bál, že se bude jako točit celá mapa podle toho, jak budeš hrát, to by bylo dost děsivý. To připadá děsivý už teď. Jo. Prostě dokud člověk neskusí tyhle hry, kde na tebe nabíhá 10 000 nepřátel najednou, tak not a vampire. Co to sakra je za postavu? Wow, ale už zítra. Takže už zítra bude update. We are only a couple months out from the release of Baldur's Gate 3. I literally cannot tell you how excited I am to try out some of the character builds I've got going on up here. I'm thinking of running like a mage tank kind of vibe and wait, Frank, Baldur's Gate jsme viděli teďko na like an awesome character art for me in like a D&D style. Ne, opening. Prostě Summer Game Fest na základním jako streamu. Fully Gandalf out with like a staff, like blasting spells like that. Doufám. Give me a sample piece of art? One moment. Teď si nejsem jistá, jestli Baldur... Zuby, to je hrozný. This was generated in seconds, while a professional artist's work would take hours, if not days. Yes, that is true. It's hard to tell this wasn't the work of a professional, but do you have any professional artist work, you know, just to like compare? I do. Thanks to the YouTube animators extraordinaire. Jo, vlastně, už jsem si vzpomněla, že to všechno v pořádku, nic se neděje. Už to máš zabráno na recenzi? Ještě jsem se neto úplně. Zase anime. Aha, ale už vidíme známé postavy, takže... He was just so strong. And I think his blood was acid. I'm not sure how that even works, like anatomically. Tomorrow, we find higher ground, then rain down upon him with 100 arrows. No, first I will incapacitate him with a fit of hideous laughter. Then we will fill his bog with grease and... To je strašně D&Dčkový. Blaze, fear not. For I will keep my eye out for him. Please don't. Even Lae'zel's puns are more amusing. Among Githyanki, I am considered extremely humorous. Enough! We must defeat this foe. Somewhere within these twisted swamps dwells a hag who possesses a potent potion, an elixir that could grant us the ability to converse with the creature. However, attaining it will necessitate a trade. Give me his spleen. Steal your nerves. Já jsem tam přesně byla, když jsem hrála demo Baldur's Gate 3, tak jsem... Jako tam u té čarodějky? No, myslím si, že jo, že... Tak může to být nějaká jiná čarodějnice, samozřejmě, ale mám pocit, že tuhle už jsem někde viděla. No někde, v její chatce.
A i to, jak tam pil z té lepky toho trpajzlíka, tak... I didn't know you speak frog. Gosh, I'm so sorry about yesterday. I'm so embarrassed. You know, ever since the hag turned me into a frog, I've been down in the dumps. What the fuck? Jak moc ten upír reálně vraždí? No, ne takhle. Ale mně se hrozně líbilo a potom, co zjistíš, že Astarion je vlastně upír, tak si odemkne novou schopnost, kdy může normálně zaútočit na někoho tím, že mu prostě vysaje krev. A nejenom, že to tomu protivníkovi dá damage, dá mu to ještě bleeding dlouhodobý, vyléčí to Astariona a je to úplně úžasná schopnost. A on to není jasný hned od začátku, že je upír? Není. Okay. On právě díky tomu jak se jim říká, Mind Flayer, tak může chodit na sluníčku, což... Jo, to normálně nemůžou. No, nemůžou právě. A to je proto to jako nikoho nenapadne, že Jasně. Jako něco je divnýho. And it really felt good. It's being able to look out of a window and see down the city slope, so you're seeing down toward the docks, and you're like, one of my teammates might be down there. They might be running around down there. We worked on it as a painting almost. You start with a sketch, a very basic line, and then you just start adding layers and layers. We can put lots more of the city onto the screen than they could in 1998. So we can do something that is more immersive, richer, has more texture to it. It feels like you are walking around a place where there are lots and lots of people living their actual lives. You have crowds that are walking around, can talk to pretty much anybody, and they react to every single thing. It's very alive in that sense. Every person that you meet in Baldur's Gate has got a story to them. All the things that you have done up to the city really matter. Vlastně nevím, jestli to nejsou první záběry jako z města vyloženě, co vidíme? No, město v tom demu nebylo. Ne, určitě ne. All the stories that you have been following, all the decisions that you've been making, they all come to fruition in that. Ačkoliv je pravda, že mě bylo řečeno, mám pocit, že Fiola, když to po mně taky zkoušel demo hrát, tak říkali, jo, a byla jsi v těch jeskyních a jako jo, byla jsem. A tak tam strávíš třeba hodinku, já tam mám 20 a úplně, cože, jakých jeskyních, takže... Schovávat se tam někde mohlo cokoliv, jo? Ano. Ale jinak jako spoiler, já bych tomu spoiler úplně neříkal, jako to demo už je asi 2 roky naspátek, co je venku, ne? Ohledně Astariona? No. No tak jako doslova i tady v tom traileru říkal, jeho krev byla toxická, ani nevím, jak to funguje, byly tam ty tesáky vidět a takhle, takže... A je to s tím Mindflayerem, jako začátek hry. Jo, no, celá zápletka toho titulu. Jo, takže srpen 31. Jo, tam je akorát, bych řekl, takový jako mrzení, že přes prázdniny jako si to zahrát jako pohoda, ale přesně třeba jako na začátek školního roku to může být docela nepříjemný. Up next, we're forging ahead with more fantasy as flame-headed fighters face ferocious foes in a co-op action roguelike. After all, what's a roguelike without an onslaught of algorithmic terrors? I feel like there's a lot of that going on around here lately. Anyways, here's the latest trailer for Ember Knights. Takže Ember Knights, kooperativní roguelite titul. Ježiš, to je rostomilé. To je ohníček a voda dohromady. Tentokrát je to docela roguelike mania. To PC game show, jako vlastně docela jo, no. Až 4 hráči, A může být i zelená vodičko plamínek. A fialová vodičko plamínek. A oranžová. Žlutá? Něco takového. To je prostě úplně normální plamen, jako dost lame. Žabička v mechovi? Aha. To se mě ale teda jako hodně líbí, tohleto. Takže Ember Knights. První verze už bude dostupná. Víceméně příští týden, no.
World premiere. Nevíte, jak se jmenovali ti Komandos Piráti? To bylo, myslím, něco Gambit. Shadowland Gambit. To zkusím dohledat. Máme další závod... Ne, to nevypadá jako... Ne, to vypadá spíš jako Astroneer, akorát takovej autičkovej. Já jsem myslela, že to bude další závodění, ale vlastně teda vůbec. To vypadá spíš, že těžení zásob, kraftění, stavění, akorát všechno v autičkách. No ne, tak tohle vypadá úplně jako Astroneer teda. Jo, ono. Ten způsob toho těžení. Byl to Shadow Gambit The Cursed Crew a je to od tvůrců Desperados. Teratic Worlds. To připadá, že vloženě už jsme jednou jako tuhle hru v průběhu dnešního večera v podstatě jako viděli, jo. Ale tam si jenom jezdil, tam si netěžil a neválčil. Dobře. Venturing deep into unstable time risk tasked with uncovering the source of terrifying anomalies. A great way to enjoy the outdoors. Built in Unreal 5, this exclusive debut will be out later this year in early access. No. Může to někdo spočítat, já bych fakt řekla, že jsme měli jako 20 těch nových titulů. Právě jako to množství world premiér jako titulů už je tak velký, že už se to člověk ani pořádně neužívá. Jako. A jo, no. Ale pozor, máme nějakou první hororovkou pořádnou. Come on. You'll freeze to death out here. I suppose you're looking for the lodge. Macabre. Here, take this. I call it the atomic space shifter. If anything goes wrong, not that it will, I can pull you back out. A lot of folks have come up here looking for answers. It's weird. It's like time runs differently here. Guys, I think I found something. Tak původně jsem měl pocit, že z toho chytám takový jako lehký nějaký jako Chernobylite vibes, ale teď si to ani pořádně nejsem jistý. No vlastně vůbec. Ani to mě nepůsobí jako hororově. Dobře. Aspoň lehce hororově? Hlavně teda vypadá jako multiplayer. Koukej tam, jdi ho prozkoumat ještě. Jasně. Nahoře. Nic. Teď to vylezlo ze zdi. No, nebo byl neviditelný. Což ale v tom případě lehce čmuchám 4 versus 1. To je docela chytrý, no. Stealth extraction. I can't believe it worked. This is it. This is the key to... you're alive. Ready to go back in? Tak aspoň jsme pochopili, jak funguje respawn v této hře. No ten pán říkal, když se něco stane, což se určitě nic nestane, ale jsem schopen vás vydáhnout zpátky. Jim to dal do ruku, je fakt, že my jsme vlastně neviděli jiný použití asi tý zbraního ruku a padlo věci. We thought we had billions of years before our sun died. We were wrong. To je moc hezké, ale. Thousands of us answered the call, rallying to save those we can. Every one of our ships a ray of hope. Captain, it is up to you to find us a new home. So we can plant the future seeds of humankind. Je to karet? Tváří se to tak? Utíkáš z planety Země, protože sluníčko vybuchlo. Utíká vás spousta. Chudáci ti, co jsou na druhé straně té Země a střílejí se přímo do toho slunce. Zrovna špatný směr tu. A teď trochu
gameplay, prosím? No. Ne. Želám si moc. Ano. Earthless. To je aspoň takový hezký poetický jako název. A jako zase pochopitelný. Máme 2024, tak to byl... No, vlastně byl to. As great as Earthless looks, it makes you wonder, how are we in the real world going to fare when our big, beautiful sun enters its twilight years? Me, I'm optimistic. Who knows what we'll achieve by then? Every billionaire-funded space rocket that detonates moments after takeoff is one more step on the winding road of progress. Up next, tie on those togas and make merry with fine wine as all roads lead to this newest city builder. Here's a first look at Nova Roma. Stavení městečka. Zase další premiéra. Toho už je ale fakt hodně normálně. Příště si to budeme čárkovat. Jo, to jsme měli. Papír máš, tuštičku máme taky. Jedna věc, která mě vždycky jako fascinovala na Římě a štve mě, že jsem na to neviděl dostatečný jako a množství nějakých historických dokumentů, jsou akvadukty. Prostě to, že se někde borci jako rozhodnou vzít nějaký jako pramínek a dotáhnout ho jako x kilometrů jako do města. O tom bych prostě vždycky potřeboval jako vědět něco víc. No, to rozhodně. Hlavně Římani byli, myslím, jestli si to nepletu, právě i díky tomu, jako uměli jako velmi chytře pracovat jakoby s vodou a s vodními toky. Jakože měli takový drobný vlastně základy třeba hygieny, no. Záchod, no, normální. Zatímco jakoby v 19. století ti jako velcí básníci házeli kýbl s buchvíčím na ulici, tak vlastně v Římě byli velmi sofistikovaní v tomto ohledu. A teď to zrovna vypadá, že ta voda je velmi důležitá, takže asi... Koukám, Izabela Rosák na to má knížku. OK. Jak se stavěli to? Existuje na to audioknížka? Ale takže tohle by byla víceméně jako strategie o přežití jako města, možná třeba jako přímo Říma a víceméně jako managementu té vody, tak to je věc přímo pro mě. To jde asi na papír. Nova Roma. Nova Roma, OK. Píšu. Pozor, další premiéra, další. World premiere. Jak jsme na tom vlastně časově? No ale už se velmi blížíme ke konci, to už... Řekl bych, že teďko bychom měli finišovat, no. The Great War is over. Trailer. All we want is to return home. A nebo to hra má fakt fotorealistickou grafiku. Jako, teď se nejsem úplně jistá. To the newborn Czechoslovakia we fought for. Jo, tohle už jsme měli možnost si zahrát. Pravděpodobně. Tohle je právě taková ta jako lehká, možná X-komovka i za toho slovenského týmu, tuším, ale... No, jakoby, že se to odhrává, ne? No, ale i vyvíjená. Ale možná se pletu, takže radši budu mlčet. Orlík! Jo, je to Bedřich Kopecký. Je to X-komovka, dobrý. Last in Home, na to se těším hrozně. OK, promiňte. Forgotten but Unbroken jsem chvilku myslel, že to je, ale zjevně ne. To je úplně jiná hra, o který jsem nevěděl. Teď je to world premiere. Gelu. A Mickey mě upozorňuje, jo, to je od Ashborn Games. To tajemství velké. Our last train home. Will you lead us? Pán si ani nedopsal dopis, ale vypadá to moc hezky teda. Tohle vypadá hodně hezky. Zapiš si. Píšu. Train Orlík jako zní hustě. However, historians continue to uncover records describing train passengers traveling homewards, some dating as recently as 2023.
Oni mě tady všichni roustí, protože to si na Game Accessu jako tu hru mohli jako prohlídnout a já jsem jediný jako na té přednášce nebyl. Já mám radost, že to jde na tebe, takže já si nestěžuju. MFN, počkej. Ty postavičky, to jsou mopeti? Jo, to bude dvojka? Já si nepamatuju, jak se ta hra jmenovala, ale VR hra, kde vlastně maňásek na ruku je jakoby inteligentní a ovládne tvoje tělo, ale ne... OK. A nejsem si teda jistá, jestli to úplně... Ne, tohle vypadá hodně jinak, hlavně to nebude VR teda. Tohle je fakt divně děsivý. Ne, už taky. Ale jo, tahle hra už měla demo. Nebo early access, nějakou beta verzi, prostě už jsem viděla, kde si prolízal stoky. Izabela říká, že viděla Pixela, jako to hrál, tomu nějakého předchůdce. Jo, já jsem totiž určitě viděla, jestli se jmenuje se Eddie, ta hlavní postava, ten žlutej, tady ten, co tam teďka je, to už tam není. Bravo. My friendly neighborhood, ano, jo. A tak teďka je teda otázka... Teďka je otázka, jestli to, co já jsem kdysi viděla, byla jako nějaká beta verze. Aha. A teďka to vyjde full, anebo jestli to mělo takový ten jestli to je takový ten klasický vývin indie titulu, jako měla třeba teďka například Amanda, která vlastně prvně, když vyšla, tak to byla třeba 10minutová hra, ale lidem se to tak hrozně líbilo, že skrz asi to byla spíš taková verze, vždycky ty hry vyšla první verze, vyšla druhá verze, třetí. A teďka už to vyšlo jako finálně, ale... Postupný vývin. Jo, byl takový fakt jako postupný vývin. Vidíme, jak dopadne. Toto friendly není, brůd. No, dále tady máme závodní hru, tam já už se tolik nevypovídám. Tohle se obávám, že nebude přímo závodní, ale firma manažer, no. Manažer, Je pravda, že tam bylo málo jakoby záběru na z toho actually závodění. Ale vím, že od nás Lasu se už určitě těšíte, jako F1 vždycky hrozně sleduje. However, I've identified a simple programming adjustment to target underrepresented segments of our audience demographic. Shall I execute it? Well, hell yeah, let's do it. Cornering the VTuber market. Smart, very smart. Just not really sure this is my vibe, but since we're on a time crunch, let's see what's next for Subnautica likes in space with a trailer for Breath Edge 2. Tam je slepice. To já vidím. A další world premiere. Ale moderátorský duo se začíná stále vylepšovat. Že do toho zatáhnu i VTuber, jsem úplně nečekal. Is gone. Is gone to the peklo. Ty už tam doběhni s tím kolem k tomu autu. Taká kapička. Takže určitě nějaký survival na zase cizí planetě, kolo se zase urvalo. To je hezký detail. Jako detail. Dobrý je, že i teda vesmírná loď má odemykání na centrál. Slepice! Ten má ale pořádnýho ptáka. No, nebudu nic říkat. Breath Edge 2. Ale ona je tam i na tom logu, to je krás. A tohle mě připomíná hru, kterou jsem už viděla. Třeba Graveyard Keeper? No buď.
Stardew Valley. Mně to prostě hrozně připomíná, jak se jmenovala, tam se pán sekal. Preteč 2. Ztracené děti. To nebude úplně tak jako hezky vypadající. A už se nám to jako trošku stáčí. Po kom nám policie stále pátrá? Se líbí ten Doge, který ho mají v týmu. Jo. To je jako hodně čet Doge. Bloomtown. Man, there are so many great video games in this year's show. Frank AI, what do we know about sand? Sand is a fine granular substance composed of mineral particles. It is finer than gravel, but coarser than silt. Yes. But it's also a brand new survival game set in an alternate history where Austro-Hungarian soldiers smuggle space salvage across alien deserts. I don't understand that sentence. Would you like to hear more about sand types? Oh, no need. I'm about to know plenty. Let's take a look at sand. Takže další premiérka. Ano. Tentokrát písek. Na další variantu Duny. Postupně se tam dostaneme, blížíme se. Akorát tentokrát to byla Austria, říkali? Jo, myslím, že jo. Tak ne. No ne, ale tak to, že se to jako, že se hra vytvoří, neznamená, že se odehrává. Okay. Mi připomíná jednu postavu z těch z Peaky Blinders. 5 хвилин до прибуття. Завітайте в Лазуровий порт. У нас найкращі пляжі, готелі та ресторани. Файно! Замовлю собі багатського м'яса та пива. А ви що, хлопці? Ну, раз ми ліпші, то попали себе шампанським і морським оленем. А ти ж, Петро! Co je morský los? Já nevím. Sop. Ne. Reindeer je... Reindeer je... To je sop. Sop. No. Jo, okay. oni jsou potom. Já právě přesně přemýšlel, jako plujou na něčem, nebo... To je vlak s nožičkama. Aha. Arthur Shelby, jo? Toho jsem to přesně viděl. Takže písek. To vypadá teda jako taky moc pěkně, velmi zajímavě. S tím logem se dá vlastně docela hezky vyhrávat. No. Vlastně zase vůbec nevíme, jako... O čem to je? přesně nás čeká, ale... Asi to bude souviset s pískem, no. Pozor, tak zase máme. Reached the end of this year's show and we're saving something very exciting for the end. Dune Awakening, the survival MMO adaptation of the classic sci-fi series. Frank AI, what have you got for us for the big finale? If you like, I could fill the room with sand. That's a little literal, don't you think? But what if we had, like, costumes? Oh, Dune's got some really cool costumes. We have the still suits, the royal garments. Oh my God, I could dress up maybe as like a giant sandworm. It will require 3 million teraflops of processing power to render you as a sandworm, Sean. I mean, don't worry about it. We can skip the costuming. It's just something that like Frankie and I used to do. Like, not you, like the real Frankie with the fun hair who's not a computer. To je možná ta záhadná osoba, kterou sledujeme. Možná to je paní Frankie. And she was like a mech pilot. Že by to sledovala z dálky právě. A teď už se naštvala, že už to jako nevydrží a prostě tam přijde do toho studia. A půjde to zachránit. A odmoderuje druhou polovinu té show. Pozor, teď jí zlomil srdíčko. Vytáhla jí pojistky.
to do the Dune dress a bit so bad. I'm sorry. I tried to fire everyone and make money with computers. Shut up and put the costume on. Cosplay stuff. Ona mu přinesla ten cosplay na písečnýho červa. Frankie, would you do the honors? Gladly. Here is an exclusive interview with the team making a survival MMO that's more sought after than a suitcase stuffed with spice melange. It's Dune Awakening. Tak jako hlavně, že je spokojený. A máme zase rozhovor s vývojáři. Funcom Headquarters. Mají docela futuristický kanceláře. My name's Joel Bylos. I'm the creative director on Dune Awakening. So Dune Awakening is a survival, open world, massively multiplayer game. It is a game where Tak si mě ztratil tím Gonzem prostě. Já když jsem viděl jako původně jako oznámení jako té hry, já byl tak nahypovaný a jenom jak řekli masivní. And through this experience, they come to know the factions in the world and the universe. Co pak tě na tom vlastně až tak odradilo? MMOčko. Já bych si strašně rád zahrál jako dobrou příběhovku, prostě jako z prostředí jako Duny a tím, že se jako bojím, že to bude prostě jako relativně jako rychle mrtvý. Nebo ani nevím, co v tom světě jako fakt dělat. Ten příběh byl prostě jako u Duny jako tak jako hezký, zajímavý, budovaný ve světě, tak prostě představa jenom, že budu jako lítat někde po relativně prázdné planetě, prodávat koření asi. Jako s gildou bojovat. Možná, no. And you see in the distance another guild coming towards you, and just as you clash, you hear the rumble of a sandworm coming. That's combat in Dune Awakening. My name is Viljar Sommerbach. I'm the game director on Dune Awakening. You start out in the desert, surviving, clinging to life, and in the end, you might become someone like the Baron Harkonnen, and then you try to cling to power. Arrakis is the most dangerous planet in the universe. Surviving on Arrakis means that you need to prepare for sandstorms, you need to find water, it's a constant threat against survival. The sandworm, every time you try to cross the desert, the sandworm will come. You will sometimes outrun it, sometimes you may not. Tohle bude pro ně hrozně nebezpečný, jak ty sandwormové reálně budou jako působit v té hře. No, jakože tady z toho říkají jako budete bojovat 2 týmy proti sobě a teď se tam objeví prostě sandworm, ale reálně jestli to bude prostě taková jaká velká verliba, která tam dělá no jasně. Sežere 4 hráče a pak zmizne, tak jako kdyby se tam třeba jako učila nějak jak chodit správně jako po poušti, aby si netrigrovala toho sandworma, tak jako OK, ale taky se to jako lehce bojí. Pravda, že hodně se tady jezdí, tady autíčka a ty... Jako to je asi docela hezký, ta omnikoptéra. No ta určitě. Making the game renewed every week. Then we have combined arms. Combined arms is our combination of vehicles, melee combat, range combat and abilities all working together. Melee, ale zatím stříleli pořád jenom z pistolí, mám pocit. No, nebylo vidět nic na blízko. Přitom zrovna jako v té Duně mám pocit, jako hodně souboje dělávali. Trošku jako na close combat. But in addition to that, it's really about play the way you want to play. Do you want to be a trader? You can do that. Do you want to be a fighter? Of course you can do that. Do you want to be a spy? Maybe that's the gameplay you're looking for. All of these things built into these pillars. So the journey of the player, we've divided that into 4 parts. We think of them as survive, protect, expand, control. The survive part means doufám, že se tam budu moct naučit nějaký bencheserický jako tričky. In the protect phase, you've gathered some stuff, you might have a base, but you also want to make sure that nobody else comes to take it away from you, so you try to build defenses and make sure that your base is in the clear. Then, in the expand phase, you lift your gaze and you look around and you see that others have stuff as well, and you might want to take their stuff. Then, in the control phase, you may find yourself being a part of a guild or even the leader of a guild.
Then the goal is to control the flow of spice on Arrakis. However, you're never safe. There's always someone lurking around the corner. Can you really trust your second in command? So the goal of the control phase is that you are clinging to control. Whenever you get into combat in the desert of Arrakis, try to get it over with quickly, because not only are you fighting human combatants, but the planet Arrakis itself is the greatest protagonist there is. No zní to jako hodně. Zní to jako takový jako... Všechno budete moci dělat. No, trošku hůř se mi to pořád jako představuje. Říkali renewed every week, tam by to mohlo být jako s nějakou výměnou jako prostranství a sil, to hodně Dune na hrách bylo. So that's the end of Frank AI. You are getting the band back together. I mean, yeah, if we get another show next year, then yeah, you betcha. If? Well, you know, Dakota, the guy's pretty smart. I mean, I think he's actually the CEO now of PC Gamer and all subsidiary publications and IPs. I think he's got some really great ideas, but he also caddies for some very influential people on the golf course. Life comes at you fast, I guess. Either way, see you next year. Bye-bye. Bye. Bye. Tak máme za sebou. Bye. No, ještě chvilku mávejte. Ještě chvilinku. To dáte, ještě. Ještě furt se nevrátila pro jistotu naše AI, a to už se nevrátí asi. Určitě ne. No takže tohle to byla naše PC Gaming Show. Přemýšlím, co si o to myslím. Viděli jsme tituly, které jsou velmi zajímavé, viděli jsme tituly, které jsou velmi nebezpečně zajímavé. Řekněme to takhle. Já byl vlastně trošku překvapený z toho, kolikrát jsem měl pocit, že tam vlastně jako jel nějaký animovaný film nebo prostě podobná jako sekvence, která mohla být vlastně jako hodně vzdálená od té původní hry. A tím pádem se jako tak nejsem úplně 100% jako jistý, co tam všechno jako bylo, bude a ne. A to lehce mě to mátlo, ale pár jako hezkých titulů tam bylo. Jako něco jsem si na papír napsal. Last Train Home, Mariarchi Legenos. Nova Roma. Legends. Debil. No, přečteme nějako společně. Jo. No, ta fixe je spíš na podpisy. Bratreč 2 bude jasný úlet. Doufám, že vám se show líbila a že jste stihli kódíky od všech našich partnerů, kterým bych chtěl ještě jednou poděkovat. Byli jimi Senega, Playman a CZC. Máte čas na uplatnění těchto kódů, myslím si, do víceméně konce tohohle streamu, takže jestli jste to doteďka nezadali na našich webových stránkách, utíkejte a běžte na to. Teď, hned, okamžitě. A jinak to je od nás asi pro dnešek tak nějak všechno. Za chviličku byste mohli očekávat shrnutí Xbox Showcase během 90 vteřin a zítra na vás budeme mít, myslím, zhruba od 7 hodin večer ještě stream Ubisoftu, kde bychom se měli dozvědět víc o Star Wars hře, kterou bychom měli vidět i v gameplay a i o Assassin's Creedu a já doufám, že i o Epidemcovi. Chtěl bych poděkovat, že jste s námi vydrželi takhle dlouho a to je asi všechno. Je to tak? Tak jo. Večerníček skončil, jdeme spát. Dobře. Tak ahoj. Tak jo. Tak dobrou. Zatím.